Tak, ale drž to pořádně, jo? Musíš to nastavit. Takže to chceš zkrátit ještě o 2 cm, jo? Jo. Promiň. Já si musím ještě ustříhat nechty taky, víš? Ty, jak jsi to zmotala, tak je to takový divný, ale hele. O 2 cm, jo? Jo. Mám to měřit, nebo to mám uhradnout? Odhadni to. To jsou 3. Můžou to být 3? Jo. Dobře. No nějak mi tam něco zůstane. Já jenom, víš co, mám, já mám totiž na rozdíl od tebe, mám hrozně křivý ukazováčky a prostředníčky. Ale tak si nejsem úplně jistý. Ježiš, tak to bude trochu křivý, no bože, no. A ještě máme z nima díru, mi to tady uniká ty vlasy z téhle strany. No. A něčeho jsi škrábnul na zádech. No to bylo... Nehet. Ty vole, když já mám děravý prsty. No tak si to chytni a dodělej zbytek, ne, to musíš dělat najednou. Promiň. Vy jste s tím fakt nemohl živit. Moment, je tam jeden zub, víš? Máš to dobře natočený, to video? Jo, teď si to vím. Je tam jeden zub, takovej drobnej. To můžeš odstranit, jak jsem ti to ukazovala. Jeden... To se nepamatuju už. No jak jsem stříhal do toho. Já myslím, že... Ukáž. Jsi spokojený. Nezatáč se mi teďka. Čeče, já jsem si teďka vytáhl nějaký vlas, který je delší než všechny ostatní, jak jsem zatáhl. Tak já tě ho zkrátím. Ne. Počkej, nehejbej se. Jako poprvý, jo, se mi to povedlo líp než na podruhý teďka. Tak pa. Díš se, jak to mám krásně rovný, jo. Asi tam je co vidět, nevím. Je to trošku křivý, no, to je jedno.